Cítíte, co vaří soused? Víte, co dýcháte? V panelových domech se skrývá zdravotní riziko. Znečištěné odvětrávací šachty mohou být velmi nebezpečné. Tento problém, spojený se špínou a zápachem, se hromadí desítky let. V nečištěných odvětrávacích šachtách se nachází bakterie, plísně, choroboplodné zárodky a karcinogeny. Dýchání zdraví škodlivého vzduchu je vážná hrozba pro vás a vaše nejbližší. Co vše mohou nečištěné šachty způsobit? Dráždění dýchacích cest, bolesti hlavy, únavu. Dlouhodobé účinky mohou být příčinou astmatu, alergií, chronických chřipek nebo onemocnění plic. Nečištěné odvětrávací šachty zvyšují riziko požáru a v důsledku toho pojišťovna nemusí vyplatit žádné peníze z vaší pojistky. Díky opačnému komínovému efektu v letních měsících se tyto škodliviny dostávají do bytů přes poškození a odbočky z bytů. Firma Plíce domu šachty opraví, vyčistí a vydezinfikuje. Naše moderní technologie a více než 15leté zkušenosti přinášejí čerstvý vzduch zpět do vašeho domova. Je nejvyšší čas tuto dlouho přehlíženou hrozbu zastavit. Zdraví vás a vašich nejbližších je ve vašich rukou. Kontaktujte nás ještě dnes a domluvte si bezplatnou kontrolu kamerou.